Strana 6, cvičení 2, přečteme si zadání. Vypočítejte a porovnejte výsledky příkladů pod sebou. Podívám se na úlohu A, vypočítám tyto dva příklady a potom pod sebou porovnám výsledky. Tak jdeme na to. 50 300 plus 500. To se rovná, součet je 50 300, 500, 800. Pod tím příklad 500 plus 50 300, to je pouze přehozené, zaměněné sčítance, takže to je no, zase 50 800. Aha, já už vím, co mě to mělo připomenout, že když ve sčítání Prohodíme sčítance, že se součet nemění. Tak, a teďka se podívám na B, 80 tisíc plus 450 tisíc, a podívám se zrovna dolů, 450 tisíc plus 80 tisíc. No, abych pravdu řekl, když vím, když jsem si připomenul, že když zaměním sčítance, že se mi součet nezmění, mně se víc na počítání líbí ten uh, spodní příklad, protože. To, že tady je to takové vizuálně nehezké. Takže já si vypočítám tenhle, ten 450 tisíc plus 80 tisíc, to je tady 45 plus 8 plus 5 plus 3 530 tisíc. Tak, a tady to zrovna dopíšu, protože vím, že když zaměním sčítance, že se mi součet nezmění. Tak, přátelé. Zkuste si Cčko, Dčko, vypočítejte jedno nebo oboje, za chvíli si to zkontrolujeme. Tak, poctivě jste počítali a podíváme se na řešení. Takže u té dvojice příkladů v úloze C vám vyšlo 913 600 a u Dčka... 888 361. Tak, co jsme si připomněli na tomto cvičení, že když zaměníme ve sčítání sčítance, součet se nemění.